ještě natáčíme místo činu. Tam? Odkud vylezla ta příšera? Tady? Jo, to jde tady. Ze Stroubí. Nevím. Co to jde ze... Počkej, Třeba to jedou s tím svěmečem. Já ale někdo přijel Jo, no. někdo jel na podběhov za svatbu. Na svatbu. Jo? Na svatbu. Hej, to dneska. Tak proč nezatroubit, že? Jo. Pokračování v natáčení příšery. Tohle byli nějací potulní mladíci, co nás troubili. Na svatbu asi nejeli. Vyláz! No, horší to není. Počkej, že jde ten traktor, nebo to tam zase je. Chvilku strpení, jde traktor. Kurňa, to jsem jen natačila zrovna. Takže teď projeli vánoční stromky. V červnu. To řekla Katka. Tak jo, já jsem kulisa. Kulisa. To je.